Já vás zdravím a vítám vás u dnešního vysílání na kanálu televize Daliborek. Nezapomeňte lajkovat, dávat odběry a tak dál. Daliborek to má velice rád. A čeho jste si na mě právě teď všimli? Ano, máte pravdu. Je to oficiální tričko kanálu televize Daliborek s logem televize Daliborek. S potiskem i vzadu. Znáte ten nápis logo Rudá hvězda a nahoře ještě potisk YouTube. Tak to by stačilo, tím nechci machrovat samozřejmě, jenom jsem vám chtěl ukázat, co mě napadlo, práškovací letadlo. Vidíte se, zatím to nebudu prodávat, nebudu to vyrábět ve velkém, jo? Žádnej merch zatím neplánuju. Ono by to taky bylo dost drahý, já si myslím, že ne každý by byl ochotný platit za tričko, já nevím, třeba 1200, že? No to je jako, kdybych na tom chtěl vydělat, jako někteří ti youtubeři, kteří prodávají svoje různé věci, jako mikiny a ty kráviny. Přátelé, tohle tričko s tím potiskem mě přišlo, když započítám i poštovné, na 916 korun. To je co? Samozřejmě každý další potisk vám naskakují korunky. Čím větší potisk, taky samozřejmě. Jo, jenom to tričko samotný v tom obchodě, kde jsem si to nechal vyrobit, tak stálo asi 276 korun, jestli se nepletu. Ale poslali mě k tomu i krásný dopis. To nevidíte, že? Vyrob si tričko. Zdravíčko, Dalibore. Moc vám děkujeme za důvěru. Váš nápad nás zaujal, je fakt super. Při výrobě jsme si dali záležet, bla, bla, bla. To píšou každému, akorát tam napíšou místo toho. Zdravíčko, Michale. Moc vám děkujeme za důvěru, váš nápad nás zaujal. No nic. Tak jo, takže tohle bylo to veselější a teď přijde to smutnější. Včera jsem se dozvěděl, že v pondělí umřel můj oblíbený soudruh, bývalý generální tajemník UVKSČ, soudruh Miloš Jakeš. Takže to je velice smutné, na druhou stranu je to pěkný, když se někdo dožije 97 let. O tom já si můžu určitě nechat jenom zdát. Já bych byl rád, abych se dožil aspoň pár let si užil důchodu. No tak to je smutný, no, protože to byl jeden z posledních velkých soudruhů těch pravých komunistů z té staré doby, z dob Československa. Pár jich možná ještě je, ale on byl jako z těch významnějších, že jo. Štěpán už je tam nahoře, nebo někde, já nevím kde. Vasil Bilák, Jiřinka Švorcová, no a teď je Milda s něma. Takže Mildo, pozdravuj Štěpána, pozdravuj Jiřinku Švorcovu, Vasila, soudruha doktora prezidenta Gustava Husáka. Hod, musíme tam všichni. Takže, co bychom měli? Jo a možná, jenom možná, v pátek, v sobotu možná pojedu na tunning sraz, tak natočím nějaký video, jestli bude sraz automobilů, tunning ve Vyškově. Nezáleží to tak úplně na mě, záleží to na kamarádovi, on teda moc se mu nelíbí vstupný, že stojí 300, že by měl platit ještě za ženu a to je zajímavý. Auto má za 500 000, ale nechce se mu platit vstupný, mobil má za 20 tisíc, no nic, nej, jako v pohodě, je to dobrý kluk, jo, to já jenom tak jsem tady nadhodil, nemyslím to ve zlým, Mišo. OK, takže říkám, takže kdyby tam jel, tak samozřejmě bych tam jel, sám tam nepojedu. Znáte mě, ne? Já nerad jezdím někde sám, už vůbec ne, veřejnou dopravou. Jo, a v budoucnu mám v plánu, to zase záleží na druhým kamarádovi, který má auto.
Mně je to jedno, kdo mě tam doveze, jako jo. Hlavně, aby mě tam někdo dovezl. Tak mám v plánu ještě zajet do zoo na kopeček v Olomouci. Chtěl bych tam natočit zvířátka, byl jsem naposledy v roce 2006, myslím zhruba nějak tak, nevím to přesně. Chtěl bych hrozně natočit ty zvířata a taky bych chtěl natočit nějaký záběr z té rozhledny, co tam je krásný výhled na krajinu. Akorát teda, když foukal větr, tak jste cítili nahoře, jak se to hejbe, ta ocelová konstrukce. Takový. Jo, jsem tam šel po plechových schodkách, tam jsou takový ne ty plný schody, ale jenom takový ty, jsou tam ty mezery, že vidíte skrz ně a i dolů. Jo. Takže jak jsem tam šel nahoru a teď se to trochu lehce kymácel, jak jsem byl takový nejistý, tak jsem se tak držel stěny. Jo. Teď šli z vrchu, z té rozhledny, proti mě nějaký mladý šikovný slečný, tak samozřejmě jsem se hned pustil, jako chlapák. A šel jsem prostě, jo, aby viděli, jakože jsou frajer, jakože... No a jak zmizeli, tak jsem se zase chytil zábradlí a opatrně jsem si připadal jak Mr. Bean, jestli jste viděli tu scénku na tom krytým bazéně, na tým skokanským mostku, jak vylezl nahoru a pak se bál skočit dolů, jak se tam držel šeliak a úplně byl... No, tak já jsem měl to rozhodně něco podobného. No, chtěl bych to natočit víc, ale říkám, jako nezáleží to úplně na mě, no. Ještě mám plán natočit u Jany z paneláku, z vejšky, záběry na město, prostě výhled před, tam a vidět až na kopeček, tak uvidíme. Tak postupně nějak, já nevím, jak se mi to vydaří. Tak jo, takže to je zatím, přátelé, všechno. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo a hlavně, že se vám líbilo moje super trooper triko televize Daliborek, OK? Takže mějte se fajn a nazdar. Jo, nazdar.